Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska se opět koukneme na rozbor nějakýho zápasu dneska to bude rozbor El Clasica který se odehrálo v sobotu večer Barcelona v něm teda bohužel prohrála 2-1, bohužel protože já jsem fanoušek Barcelony a ten zápas byl za mě dost zajímavý uh, a pojďme si to tak nějak rozebrat. Co se týče herních stylů, tak Barcelona v podstatě celý zápas tlačila Real, držela je u její 16 měla je tam zamáčklý, nedávala jim moc prostoru ke hře. To je prostě fakt. Zatímco Real byl stažený, bránil v 8 až v 9 lidech, čili pro Barcelonu extrémně těžký se dostat do vápna, extrémně těžký se vytvořit šanci. Ale odpovídalo tomu držení míče 70 na 30 cca. A to jsou prostě extrémně uh, extrémní statistiky na straně Barcelony. Ale Real dokázal využít vlastně svoji jedinou zbraň a to byly protiútoky, hlavně Vinicius, který opět hrál fantasticky, ho se mu nedá upřít. A to prostě využili protiútoky, byly jasně nejsilnější stránkou Realu. Kombinační hra vůbec uh, vlastně nic jiného, jenom protiútoky tam prostě měli, který kterýma byli schopni zahrozit. A to bylo vlastně, vlastně všechno. Uh, pro Barcelonu je to extrémní škoda, šance tam měla Messi, když trefil břevno z rohu, Dembele, když přeskočil hlavičku, Moriba, když na konci napálil břevno, Messi, když z úhlu nepropálil Kurtoase. A pár dalších by se tam ještě našlo na druhou stranu, Real byl taky nebezpečný. Uh, Marcelova poslední šance, Valverdeho tyč, potom dorážka, to už nevím, kdo tam dorážel přímo nebo Vaskesova jednou z nich. Uh, potom ta hlavička Vinicius, kterou měl pustit na Benzemu. Benzema tam jednou propásnul střelou myslem. A tohle to všechno byly taky věci, které hrály trošku ve prospěch Barcelony. Pak ten centr, který Ter Stegen vyrážel, protože se začal zajímavě točit do branky zpátky. To všechno byly věci, které Barceloně na druhou stranu taky pomohly, takže nemůžeme říct, že měla jenom smůlu, měla i štěstí. Ale ten zápas byl prostě jednoznačně, uh, jednoznačně aktivnější, byla Barcelona a Real se na ní úplně moc nechytal, co se tempa hry týče. Tahle výhra ale může dost zamíchat s kartama v Lalize. Real má aktuálně 66 bodů, Barcelona 65 a Atletico má 66 tím, že má zápas k dobru. Čili Atletico když vyhraje, tak se odtrhne o tři body Realu, o čtyři body Barceloně a to už bude dost, vel, nebo ne dost velký rozdíl, ale už to bude citelná ztráta pro oba týmy, bych řekl. Čili tohle El Clásico hodně zamíchalo kartama a, a je to teď dost otevřený ten boj o titul, protože ztráta na první místo bude pro Real 3, pro Barcelonu 4 body, to není nějaká extra velká ztráta, mezi sebou budou mít jenom jeden bod, takže to můžou ovlivnit nějaký malý zápasy. Ale Prostě nedá, nedá se nic dělat. No. A, a je, i ve mně se prostě míchají emoce toho, že jsem fanoušek Barcelony, ale a zároveň i z objektivního hlediska. Prostě Barcelona v tom zápase byla lepší, měla mnohem větší držení míče, kontrolovala hru, dominovala v té hře a je za mě nezasloužený prohrát. Neříkám, že měli vyhrát, to ne, ale za mě ten zápas měl prostě skončit remízou a neměl tady vyhrát ani jeden tým. Uh, dali se písnout nějaký záhroky ten na Breitweita byl takový sporný na Dembeleho od Mendyho byl taky takový sporný mohla se tam písknout penalta, nemusela takže rozhodčí má tu imunitu že to byl zákrok na hraně, čili ho nemusel písknout ale rozhodně ho písknout mohl ode mě to bylo asi všechno byl to takový kratší souhr dneska do komentářů mi můžete napsat váš názor na to na El Clasico, jestli si myslíte, že měl třeba Barcelona vyhrát, nebo že Real vyhrál zaslouženě, mělo to skončit remízou. Jak si myslíte, že dopadne La Liga, protože teď se to hodně otevřelo. A tohle všechno pište do komentářů, jestli se vám video líbilo, nechte tu like, jestli jste tu nový, tak dejte odběr, ať vám žádný nový video neunikne. A já se na vás budu těšit zase příště konkrétně dneska večer u novýho videa z kariéry.